Zdravím vás všichni sledující, vítejte u recenze na film Jan Žižka nebo v angličtině Medieval, což je momentálně nejdražší český film, tak nějak první český velkofilm, přestože oproti rozpočtům, který běžně hází na svoje díla třeba Netflix, je to poměrně zanedbatelný, stálo to nějakých 20 milionů dolarů, což je zhruba půl miliardy korun nebo nějakých 490 milionů a k tomu cca 400 tisíc, co je nějaký takovýhle drobný už mezi přáteli, že miliardy korun, teda víceméně. A jak už jsem říkal, třeba Greyman na Netflixu stál prostě 100 milionů dolarů, čili tenhle ten rozpočet, přestože vypadá obrovsky v naší české kotlině i vedle na Slovensku, je poměrně směšný, když se podíváme na jiný filmy. Na druhou stranu existuje hromada děl, které stály míň a byly natočený prostě výrazně... Řekněme zajímavějším způsobem, já vždycky vytahu upgrade, když se bavíme o podobných filmech, který byl z nějakých 5 milionů dolarů. Australani obecně umějí být poměrně skromný s těma svejma rozpočtama prostě a jednoduše každopádně Jan Žiška byl natočen Petrem Jáklem což byl bývalý kaskader a potom i normální herec, ale má už za sebou i pár režisérských projektů, jako třeba Kainka nebo Ghoula, což ani jednost, nebo Ghoul, možná se to má číst, asi si jistý, píše se to g h o -U l takže to budu číst Ghoul. Je to jedno, už se o tom filmu stejně dál nebudeme bavit. A ani jeden z, z těch filmů neskladil nějakou obří oslavu od kritiků ani od diváků a Jančiška na tom pravděpodobně bude celkem podobný aspoň to tak zatím vypadá podle těch prvních recenzí. Tenhle ten film teda přestože byl natočený v tak nějak Čechách, tak v sobě má zahraniční herce a to docela známý. Máme tu Bena Fostra v hlavní roli Jana Žižky, a kromě něj je tu samozřejmě Michael Caine v poměrně extrémně důležitý vedlejší roli, což je velice známý herec, velice kvalitní herec, který odvádí dobrou práci v tomhle tom filmu. Vlastně obecně bych neřekl, že si na herce můžeme stěžovat, aspoň na ty, co mají nějaký hlavní a důležitý role. Samozřejmě ve vedlejších rolích se tu najde pár lidí který nepodali úplně nejlepší výkony na světě, ale není to něco, co by vám ten film zkazilo. Je to jeden typ, který prostě uh, je takový hlavní, já nevím, hlavní sedlák v tom odboji víceméně, který řekne pár vět a nepřišlo mi, že tento teda zandává nějak úplně extrémně skvělým způsobem, ale je to jedno, je to malá role, komu na podobných maličkostech záleží, že ano. Co se týká toho většího děje, který tenhle ten film popisuje, tak se na skoro nepopsaný tady list v životě Jana Žižky, kdy ho sledujeme předtím, než se stal slavným vojevůdcem, který tady prostě stál v čele nějakého odboje proti Zikmundovi a těmhle s těm věcem, že jo. Čili vidíme ho tu jako takového žoldáka, možná skoro, až by se dalo říct tlapku, ale pracuje vlastně v králových službách, čili určitě můžeme říct, že je to spíš jako normální žoldák, který se snaží dělat věci, které jsou více méně morálně aspoň tak nějak OK, jako chránit prostě posla nebo jako unést jistou ženu, o čemž je primárně tenhle ten film. No a je to teda poměrně takový základní archetypální příběh, který jste pravděpodobně už viděli, kdy muž unese ženu, protože je možná, že jeho morální hodnoty nejsou tak úplně na správném místě, ale snaží se mít na správném místě a pak se do ní zamiluje a to definitivně posune jeho morální Hodnoty na to úplně správný místo. Čili věc, kterou jste pravděpodobně už někdy v životě viděli, nicméně může to být samozřejmě zpracovaný nějakou dobrou zábavnou formou s extrémně zábavnýma postavama a tak dál. Tohle není tak úplně ten případ. Máme tu Bena Fostra, který má napsanou postavu, která teda, už jsme si řekli, je relativně archetypální mlčenlivej drsňák, který evidentně má solidní strategické myšlení, který je v tomhle z tom filmu ukázáno. A bylo vidět, proč ta jeho taktika ve finále bude jakoby velice funkční, přestože je to možná tak trošku strkání vozíku před koně, abych tak řekl, protože tady v ten moment Žižka asi neměl ještě mít úplně takhle promyšlenou tu strategii a tak dál, nicméně tenhle ten film není učebnice dějepisu, je to jenom film, takže nějaká umělecká mysl, licence by určitě byla bez problémů omluvitelná. Každopádně celá ta romance na mě úplně Moc nefungovala, protože ty postavy spolu vlastně moc nekomunikovaly, a měli jsme pochytit to, že se jedna druhý líbí skrz jejich dlouhý pohledy. Což tady Sophie Love, která hrála Kateřinu, tak ona jako vypadá dobře. Člověk chápe, že by se do Nížiška třeba i zakoukal, spíš z její strany, je to tak trošku jako sporný. Nicméně, jo, nakonec proběhne nějaká komunikace. Není to nejhorší romance, kterou jsem kdy viděl nebo něco podobného. Ale zkrátka to není. Úplně extrémně uvěřitelný. A co se týká té tý akce, na té peníze taky nejsou nějak extrémním způsobem vidět. Máme tu standardní hromadu roztřesený kamery, záběry zblízka, techniky, které se obvykle zkrátka používají pro maskování neúplně extrémně dobře promyšlený choreografie, což mi přijde prostě jak trošku škoda, když v Čechách existuje hromada skupin, které si zabývají historickým bojem, třeba Adorea Olomouc, který prostě mají na YouTube extrémně dobře zpracovaný videa různých historických soupery boju, Myslím, že tyhle lidi by byli ochotní na tom pracovat. A vzhledem k tomu, že ve středověkých bojích lidi na sobě měli ty helmy zbroje, tyhle ty věci, tak v podstatě není problém vyměnit herce za kaskadéry a tak dál a nechat tam nějakou vyloženě jako promyšlenou celkem choreografii. To není teda případ tohle z toho filmu, který, jak jsem říkal, shakey kemi záběry z blízka, rychlý střihy a tak dál. Všechno jako z knížky o tom, jak zakrýt neúplně skvostnou choreografii. Čili jo, no, to není úplně optimální. Co se dalšího vizuálu celý film je extrémně šedej, je to vidět z plagátu, je to vidět z traileru. Já mám radši, když prostě jsou ty barvy docela vidět, středověk je podle mě doba, která se obecně prodává ve filmech mnohem šedějším způsobem, než jaká vlastně byla reálně tehda, protože lidi měli přes sebe, já už nevím, jak jsem říká, i varkoč nebo co, prostě i v těch bojích často, že jo, měli přes sebe vyloženě nějaký barevný pičoviny s různýma prostě značkama těch lordů, kterým slouže a tak podobně na hradech a tak dál byly na zdech, že různý goblény nebo různý malůvky, tyhle ty věci. Takže ta doba většinou vypadá strašně šedě ve všech filmech, ale reálně byla pravděpodobně výrazně barevnější. Je to něco podobného, jako když se podíváte prostě do Aten, do starého Řecka, že kde teď všechny ty sochy jsou bílé, dřív byly všechny pomalované barevně, že Čili prostě ty barvy se pochopitelně už nezachovaly do dnešních dní, a takže když jste na hradě dneska, na tom, co z něj zůstalo, teda, tak to prostě vypadá tak pochmurně, šedě, studeně a tak dále, ale tak to prostě tehda pravděpodobně nebylo. Zároveň ty plameny můžou způsobit poměrně zajímavý, jaký atmosférický osvětlení, který tu teda docela máme. Akorát bych prostě možná ocenil, kdyby už tak poměrně nebarevný scenérie nebyly ještě víc odbarvený díky tomu, jak, jaký je prostě vizuální styl tohle, z toho snímku. Samozřejmě můžete říct, že to přispívá k celkově drsné atmosféře, kterou tenhle film má a pomáhá i dost kvalitní. Hudba, to jsou dvě věci, které jsou určitě silné stránky tohle z toho filmu. Nicméně, já prostě nejsem největší fanda. Dál teda první hodina podle mě uběhne celkem svižně, pak. Tempo celkově docela zaškobrtné. Nějakou dobu se tu pohybujeme v lesích, není tam úplně extrémní množství herců a děj prostě celkově zpomalí. A ta druhá hodina pro mě prostě nebyla až tak moc záživná jako ta hodina první. Vlastně jsem se místy tak trošku nudil, což je pro mě asi největší problém s tím Žižkou celkově. Podle mě tu jsou rozehrané postavy, které měly potenciál, ale není to úplně dotažený do konce. A zkrátka kvůli tomu mu nemůžu dát medailovou pečet kvality. Jsou to nějaký tři hvězdičky, dvě hvězdičky, záleží na tom, jak to chcete brát. Můžete tomu dát i čtyři, pokud chcete být tak nějak zainvestovaný hodně do českých filmů obecně a chcete, aby měli úspěch a tak dál, tak nevidím důvod to nepodpořit. Jako já jsem samozřejmě doufal, že to dopadne líp a Původně jsem i slyšel nějaký trošku pozitivnější ohlasy od některých lidí, ale hádám, že ve finále to, je to prostě takovýhle, no. Ono určitě není jednoduchý v Čechách být první, kdo dává dohromady takovýhle velký projekt, jo. Čili jako... Petr Jákl má můj obří respekt za to, že tohle to dal dohromady a myslím si, že na právě první takhle velký projekt to dopadlo docela dost dobře, ale to bohužel pořád neznamená, že je to nějaký úžasný film, na kterých bych úplně všem doporučil do kina. No, to je bylo hádám všechno k tomhle z tomu videu, díky moc vám všem za sledování, samozřejmě můžete dát like nebo dislike na tohle toho video, můžete napsat komentář o tom, jak se vám líbil Žižka, jak říkám, já bych se nedělal, kdyby se to líbilo docela dost lidem prostě, takže určitě prostě mi napište, co si o to myslíte vy. Koukněte do popisku, jsou tam odkazy. Alza pro všechny vaše vánoční dárky, Godlike pro to, když vám chybí energie a samozřejmě karty na zdraví, pokud se chcete ožrat jako prase se svými kamarády. A taky odebírejte, nevím, jsem to říkal, lajkujte. Díky moc MVP patronům i všem ostatním za sledování videa a mějte se někdy příště.